Plzeňský kraj otevřel a v ostrém provozu už i otestoval velkokapacitní očkovací místo. To vyrostlo v nově zrekonstruované budově kulturního centra u areálu škol na Vejprněcké ulici v Plzni. My víme, že Plzeňsko něco takového potřebuje a potřebujeme, až budou vakcíny, aby jsme byli schopni rychle očkovat. V tomto centru jsme připraveni naočkovat až 1200 lidí denně a budeme zde mít provoz od půl osmé od rána do večera do 18 hodin každý den, včetně sobot a nedělí. Velkokapacitní očkovací centrum si zvládání stovek zájemců o vakcínu vyzkoušelo během jednoho dne. Teď ale musí počkat, až bude v našem kraji dostatek očkovacích látek. Dobrou zprávou určitě je, že personál je připraven, dostatek je i pomůcek, jako jsou stříkačky, jehly nebo dezinfekce. O fungování střediska se stará Rokycanská nemocnice. Personální zajištění je díky vstřícnosti primární zaměstnanců Rokycanské nemocnice, ale současně i dobrovolníků, kteří se nám přihlásili do našich databází a jsou ochotní nám v rámci velkokapacitního očkovacího místa vypomáhat. Ve středisku je celkem 8 boxů, kde se budou vakcíny aplikovat. Tomu ale ještě předchází část administrativní a lékařská kontrola přichází k administrátorům, kteří ověří veškeré údaje, zadají je do jednotlivých systémů a pak ten pacient nebo klient, který chce naočkovat, jde k lékaři, který s ním probere anamnézu, zhodnotí aktuální zdravotní stav a v ideálním případě pustí toho pacienta k samotné vakcinaci.